Paní učitelka Libuše Pekařová přivezla své svěřence z Frimburka. Dobrý den. Dobrý den. Jak se vám tady líbí? No paráda. Tak vy jste vlastně místní. No skoro, těsně, vedle. Baví děti sportovat a baví děti běhat na lyžích? No dneska si to většina z nich zkusila poprvé a někteří jsou nadšení a někteří říkali, že jsou vystresovaní. Doslova prvňáci byli vystresovaní. Tak to já jsem teda v první třídě tohle slovo vůbec neznal, ani tenhle stav. Řekněte mi, jak vypadá dneska takový tělocvik v základní škole? Dneska teda aspoň já mám zkušenost, že spíše o sportovních hrách. No, pořád hrajeme hry, aby se prostě děti museli hejbat. A hejbou se dost, nebo by se mohli hejbat víc? Mohli by se hýbat víc. Je to čím dál horší. Ale vy tady na Šumavě se hýbete. Tady je to jinak, než třeba kolem Prahy. U dětí je to stejné jako v Praze, si myslím. I tady na Šumavě se děti neradi hýbou. Máte už nějaké výsledky, nějaké úspěchy? Nevím o tom. Tak já mám pro vás dobrou zprávu. Všechny vaše děti, které se zúčastnily nebo zúčastní závodu, tak dostanou nádhernou medaili, pamětní list a přeju vám, aby přibyly ještě nějaké zlaté medaile k tomu. Výborně, děkujeme moc. Tak pozdravujte ve Frimburku. Díky, nashledanou.